Dobrý večer, gratulace ke třem českým lvům. Dobrý večer, děkujeme. Dobrý večer. Pro koho je ten třetí? Třetí je pro Báru Chalupovou, moji režijní kolegyni, se kterou jsme to celé vymysleli a spustili, ale Bára se bohužel ocitla v karanténě, takže ačkoliv už měla šaty a všechno, tak není tady s náma, tak ji aspoň touhle cestou srdečně zdravíme. Vaše PCR testy byly, pánové, negativní, je to tak? Takže tady můžete být. Je to pravda. Jakou roli v tomto případě v síti měl Filip? No, my s Vítem máme po mnoho let produkční firmu, tak v té firmě vyrábíme naše filmy a filmy našich přátel, takže já jsem producentem filmu v síti a to je asi moje role na tom filmu. No tak producent, to je ten, kdo rozhoduje přeci, no? To vypadá, že je to film režisérů, v tomto případě, když je to režisérská dvojice, ale šéf je producent, nebo tomu špatně rozumím? Ono je to tak, že Vít je taky producent, že tu firmu máme spolu. Jasně. A v případě dokumentárního filmu, na rozdíl od těch velkých hollywoodských produkcí, já to vnímám tak, že ten, kdo rozhoduje, tak je režisér a je potřeba vždycky ctít na prvním místě v případě dokumentu režiséra. Jak se režíruje ve dvou? Víte, jak se režíruje ve dvou? Ta dvojice, jak to funguje? Já to mám právě velmi dobře nacvičené ze spoluprací se zde přítomným Filipem Remundou, se kterým jsme si už před asi 19 lety jako režijně padli do oka, když jsme se shodou okolností potkali na semináři pana profesora Karla Vachka, který nás teďka v prosinci opustil, což pro nás bylo pro oba nesmírně bolestný. Takže ono to má svoje úskalí a má to svoje nesmírné přínosy. Ty přínosy spočívají v tom, že to neleží jenom na vás a že to, v čem selháváte vy, vkusem, inteligencí, postoji, tak ten druhý to může vykryt. Ale zároveň člověk trochu rozpouští tu zodpovědnost, čeká, že ten druhý něco pohlídá. Je zapotřebí to ladit. My s Filipem, myslím, jsme to vyladili docela dobře. A s Bárou Chalupovou já jsem se spojil, protože mi přišlo správný u toho křehkého tématu zneužívání dětí na internetu, aby tam byl ten ženský element. Takže to byl jako hlavní důvod, proč jsme s Bárou jako k sobě našli cestu to téma zpracovat. Vy jste řekl křehké téma, mně to přijde šílené téma. Šokovalo vás to i v průběhu třeba té práce, nebo člověk nějakým způsobem vůči tomu se dokáže obrnit, nebo jak se to brali? Ono nás to zároveň šokovalo. Křehký je to v tom, že to vstupuje do toho nejkřehčího období těch 11 až 14 vůbec, let, že to je prostě vpád něčeho odpudivého do toho jako nejčistšího, jo? Tak jsem to myslel. Ono nás to šokovalo, ale úplně na rovinu. My jsme zároveň, ono to startovalo jistý lovecký, jak se tomu říká, co to mají? Instinct. Instinct, jako, protože jsme věděli s Bárou Chalupovou a s celým tím fantastickým štábem, že pronikáme někam, kam by se jinak nahlédnout nedalo, a sice za dveře dětského pokojíku, co se tam odehrává tehdy, když tam nikdo jiný není. A říkali jsme si, že vlastně naplňujeme definici dokumentárního filmu, protože přinášíme zprávu od někud, kam by se nedalo jinak vlézt. Co vás nebo kdo vás vůbec přivedl na to téma? No tak ten výkop přišel ze strany Chytré školy, což je takový chytrý projekt O2, a přišel od dvou lidí, kteří v té chytré škole pracují a vymýšlejí ty skvělé nápady, od Marie Mališkové a Hany Fargaliho, což jsou dva lidi, kteří vykopli ten nápad a hledali tvůrčí tým, až našli Hypermarket Film a Víta Klusáka, Báru Chalupovou, kteří ten nápad potom rozepsali do scénáře a následně ji realizovali. On to původně měl být jenom krátký video. Uh-huh. My jsme se prostě rozhodli, že to na ten film zvětšíme, ale už vám skáču do řeči. Ne, já jsem chtěl, že se tady pomalu zasíná, protože se končí české čeština. Ale rozhlas funguje i ve tmě, že jo? No jasně, samozřejmě, my pokračujeme dál, ale my jsme i na streamu, takže trošku toho světla potřebujeme. Není to tím, že by se tady cokoliv popíjelo, protože odcházejí. Pánové, než odejdete, jak důležitý je ten večer pro vás, myslím v tom smyslu, že jste dostali České lvy, co to pro vás znamená? Já jsem nestihl v té děkovné televizní řeči říct, že mi dělá nesmírnou radost, že bych chtěl dostat příležitost vzdušně propojit svoji maminku Janu Klusákovou, vaší rozhlasovou kolegyni, a tátu Emila Viklického. Ačkoliv oni už 41 let nejsou kámoši,
Mně je 41 let. Protože jsem chtěl říct, on je to takový děkovný klišé, ale že ve vztahu k tomu tématu zneužívání dětí na internetu je vlastně nejdůležitější, aby dítě, když se ocitne v tomhletom strašidelném kolotoči, tak se ocitlo v náruči důvěry a bezpečí té rodiny, aby se jako nebálo se s tím svěřit právě doma. A já jsem měl nesmírně bezpečný, krásný dětství. Přičiněním těchto dvou byť rozpojených lidí, tak jsem je chtěl takhle jako propojit přes lva a říct prostě pěstujme důvěru v rodinách. Nejlepší dokument v síti, Filip Raimunda, Vít Kulcák, pánové, blahopřeju a hezký večer, nashledanou. Děkujem. Díky.